Musíme odjít z Forksu. Proč? Carlyle má být o 10 let starší, než nakolik vypadá. Lidi si začínají všímat. Tak jo, musím vymyslet, co řeknu Charlie. Edvarde, co se stalo s Jasperem? To nic nebylo. Máš pravdu. Nic to nebylo. Nic, než to jsem vždycky čekal. A nic v porovnání s tím, co by se mohlo stát. Ty zkrátka nepatříš do mého světa. Patří k tobě. Stávej. Slíkám krásná.